práci youtubera se minimálně jednou za čtvrt roku objeví situace, kdy neví co natočit a tak si řekne, že natočí prostě ask. No a jelikož jsme tady dlouho už neměli žádný ask, tak jsem si říkal, asi přišlo už konečně to období. Pojďme se teda vrhnout do dalšího asku. Vítejte v dalšího videjka, dneska tady máme videjko, který jsem už docela dost dlouho nedělal a to, že si dneska podíváme na nějaký vaše otázky z Instagramu. Měl jsem totiž takovou ideu, že bych hodil na Instagram prostě klasický takový to, že můžete odpovídat na nějaký otázky a že bych zrovna tohleto využil právě jako na dva asky, jeden by byl normální a druhý by byl třeba právě nějaký jakože o Vánocích, nějaký vánoční ask, protože jsem si říkal, že by bylo hodně fajn tam mít prostě otázky prostě co se týče Vánoc, že jo. Tak či tak, ale nakonec možná to udělám jednoduše a spojím to všechno dohromady. Ale tím pádem neříkám, že neudělám i samotný vánoční ask o Vánocích, takže možná ještě bude. Ale pokud lidi chcete být součástí tohohle asku, tak mi hoďte když tak follow na můj Instagram, kde budu určitě do storíčka se dávat nějaký otázky. A pokud se vám toto video bude líbit, tak hoďte samozřejmě like. Limitovaný vánoční merch najdeš už teďko dole v popisku videjka, takže se ho nenech určitě utéct. A já to vidím jednoduše, jdem se mrknout teda na nějaký ty vaše otázky. Začneme něčím úplně totálně málo náročným. Přece jenom teďko, počkej, dneska je 4.12., kdy to natáčím. Jednoduchá otázka je třeba to, jestli už mám nakoupený dárky od Infera. No jednoduše, je 4.12. a já nechci nic říkat, ale já jsem ještě ani nezačal. Myslím si, že letošní nakupování dárku bude celkem docela dost velká fuška. A teď bez legrace, možná už bych fakt měl začít, protože ne, že ne, ale moc týdnů už nezbývá. Počkej, teďko koukám do kalendáře a bez legrace, oni už to jsou skoro jenom 2 týdny, no do hajzu, tak já bych fakt měl asi začít. Bude silvestrovský livestream jako na minulej rok? Dejve, na to ti moc rád odpovím. Ano, bude samozřejmě silvestrovský livestream jako vždycky. A ještě jaká nevím, v jaký podobě věcá samozřejmě bude, ale nějak to s makinou na 100% dáme dohromady. No a už vidím, že potom streamu mě bude opět totálně zase bolet hlava jako vždycky, že jo? No, bude to zajímavý. Kdybyste měli někdy dalšího psa, jak by se jmenoval? No, to ti neřeknu, protože dalšího psa neplánujem a tím pádem nemáme vybraný jméno a většinou se spíš vybírá spíš to jméno podle toho, jak ten pes vypadá. Ne? Prostě když se na toho psa podíváš, tak si řekneš, hele, to je jasná ta, chápem se. Něco jako kdybych viděl tam nějakýho jezevčíka a řekl, hele, kámo, to je jasný Karel. Takže fakt ti nedokážu říct, jako jak by se jmenoval, jmenovala a hlavně, sorry, mi teďko dobrých třeba 13, 15 let určitě neplánujem žádnýho dalšího psa. Jaký máš rád cukrový? No tohoto je zrovna taková ta jednoduchá prostě otázka na Vánoce, jo? Ale na to krásně odpovím jenom tím stylem, že mám nejradši, myslím, že dobrý 3 druhy cukrový? 3 nebo 4, jo, asi nejvíc. A to konkrétně Crinkles, ty jsem dělal minulý rok. Já úplně totálně na poprvé, úplně totálně jsem si to zamiloval. Druhá věc jsou skořicové hvězdičky, které úplně totálně zbožňuju. Nevím, jestli někdo z vás znáte, ale to je prostě pecka. A třetí jsou vosí hnízda. Z těch bych se kámo úplně totálně utlouct, ty bych prostě klidně žral furt. Samozřejmě tam jsou potom nějaký takový ty klasický cukrový, jako třeba nevím, vanilkový rohlíčky, perníčky, no takový ty normálky. Ale jako co se týče jako nejvíc oblíbených prostě cukrových, tak to jsou tyhle ty 3. Kolikátýho zdobíte stromek? Ale to ještě nevím, minulý rok to bylo celkem brzo, ale před minulý rok vím, že to bylo snad kolem 15. Minulý rok to bylo dřív, takže dejme tomu nějakýho 9. myslím, že makina ho stavila. Ale vím, že jsme říkali, že snad tenhle ten týden bychom ho možná už mohli zkusit postavit, ale ještě uvidíme, jak na tom budeme s časem. Bude jich zase někdy s Maky hrát do Sims 4? No, tady mám pro vás lidi krásnou novou informaci, a to, že ode dneška začíná nová série na Maky kanále ohledně The Sims 4 a ta celá série bude i se mnou, takže bude to spíš pojatý v tom stylu, že já hraju poprvé v životě The Sims 4 a Maky mi v tom pomáhá, takže to bude docela dost vtipný, takže mrkněte se na to, když tak vám dám dolů odkaz do popisku videjka. Budete mít umělý nebo živý stromeček? Ale v tomhle to mám úplně totálně jednoduchou odpověď a to, že vždycky budeme mít umělý stromeček. Nevím, mně přijde hrozná škoda a zároveň utrácení hrozných peněz kupovat každý rok novej stromeček, když ve finále si můžeš koupit opravdu fakt pěkný stromeček, prostě velký stromeček a máš ho furt, můžeš ho mít jen třeba 10 let. Možná i díl, kámo, třeba i 20, jako bez legrace. My jsme si s Makinou pořídili před 2 lety, krásný umělej stromeček, má docela dost, myslím, že 160 cm, takže jako v podstatě je docela dost vysoký, je nádherný a já si ani nedokážu představit, že bych si koupil ještě doma nějaký jako prostě živej, nevím, já jsem radši spíš za ten umělej. Schválně,
lidi, jak to máte vy, napište lidi do komentářů, jestli spíš jste za umělej nebo za živej. Dost by mě to zajímalo. Budete kupovat nějaké vánoční hračky pro pejsky? Ale já myslím, že asi ne, protože hraček mají habaděj a jako nepotřebují zase další. A co se týče vánočních hraček, tak vím, že my u ně jsme minulý rok, nebo na minulý Vánoce, kupovali hezký stromeček, malinkatej, takový plyšovej. No co si myslíte, právě to dřevo, na čem to má právě jakoby stát na tom plyšovém, tak už tam není, že jo, takže... Já myslím, že zbytečný kupovat něco dalšího. Jaké tradice na Vánoce dodržujete? Já nechci nic říkat, ale... Stavění stromečku? Nevím, co jinýho je za tradici? Jako já nevím, bez legrace my s Makinou žádný jako extra tradice nedodržujeme, protože hlavně já za prvé ani skoro žádný neznám, jo, protože nevím, prostě nikdy jsem se o to extra nezajímal. A přijde mi to spíš, že ty tradice, jako nějaký držení třeba, dejme tomu prostě lití nějakýho olova takhle, tak to je spíš věc pro malý děti, než jako pro mě. Tím nemyslím, že by děti měly lejt olovo, ne, to je zase jako nebezpečný, protože je to žhavý, jo, ale spíš jako, že pro děti, hele, pojďte jdeme teďko vylejt olovo a takhle, jo, takže nevím, zbytečný pro nás teďko. Už vám předali klíče od domu. OK, teďko koukám, že je tady docela dost otázek, co se týče našeho domu, který s Makinou stavíme. No a já k tomuhle tu mám taky zároveň i takovou jednu danou věc, a to, že lidi, nebudeme se teďko vůbec s Makinou nějak vyjadřovat, co se týče domu, stavby domu, nebo jestli už máme klíče. Nebudeme se k tomu prostě s Makinou teďko nějakou určitou dobu vyjadřovat, protože jsme se s Makinou teďko nedávno dozvěděli nějaký věci a to tady ani nebudu nějak probírat. Prostě jednoduše lidi, nikdy už teďko odpovídat na nějaký dotazy, co se týče domu, nebudeme. Ani nebudeme nikde dávat žádný postup, takže ani neočekávejte žádný videa ohledně toho, jak stavíme dům. A ani neočekávejte, když tak nějaký videjko ohledně toho, jak ten dům vypadá. Nic z tohohle prostě už teďko v tuto chvíli neuvidíte, maximálně někdy možná v budoucnu se třeba na to někdy potom zase k tomu vrátíme. Takže bychom zároveň lidi byli rádi, kdybyste nám na tohleto téma ani žádný takovýhle otázky už do budoucna teďko nedávali, protože stejně se k tomu zaprvé nebudeme vyjadřovat a určitě prostě na to nikde odpovídat nebudem, no chápete to. No prostě nebudeme na to nikde odpovídat. Takže díky za pochopení a jdeme na další otázku. Jste na Vánoce spolu s Maky nebo jste oba u rodičů? Ale tohle je hodně zajímavá otázka a já třeba nechápu, proč bychom neměli být spolu na Vánoce. Přece jenom já s Makinou jsme manželé, tak proč bychom neměli být spolu? Tím jako nemám na mysli to, že ta otázka je špatná. Jo, jako já vím, že hodně lidí tohleto třeba dělá, že mají Vánoce, bydlejí spolu, ale místo toho, aby ty Vánoce trávili spolu, tak je trávejí se svojí rodinou, což mně přijde úplně totálně na hlavu. Přece když mám nějakého partnera a vlastně mám s ním trávit Vánoce, tak přece neřeknu, hele 24. prosím tě, já pojedu ke svým rodičům, ty si jeď ke svým rodičům a jo, spolu to trávit nebudem. To mi fakt přijde mega divný. Přece když máš svoji vlastní rodinu, nebo dejme tomu, když máš vztah, bydlíte spolu, tak byste to měli přece trávit spolu, ne ty Vánoce, a ne, že prostě se najednou rozdělíte a jo, měj se, užij si to. WTF? Takže tohoto chování úplně totálně nechápu. A zároveň další věc ještě nechápu, že co dělají lidi, je to, že dělají, že v podstatě během jednoho dne, během jako třeba toho těch Vánoc, toho 24., tak oni jakoby s partnerem jedou k jedním rodičům, potom jedou k druhým rodičům a pak jedou teda teprve k sobě domů a během těch tří návštěv, nebo dvou návštěv rodiče a pak u sebe domů, tak u všech těch tří návštěv oni slaví ty Vánoce a jedí znova jedno a to samé jídlo. To mi přijde taky úplně totálně na hlavu. Já nevím, jako Vánoce mají být svátky klidu, jo, a ne, že prostě během jednoho dne se musíš úplně totálně utrhnout ze řetězu, oběd úplně kompletně všechny, každý lidi, a dát si s nima rybu s bramborovým salátem, tam s tím taky, a to si to potom ani neužijete, to prostě není ono. Nevím, já s Makinou jsme za to, že prostě spíš by to mělo být v klidu všechno a pro nás je nejlepší to dělat tím stylem, že během týdne, třeba ten týden, co je právě před těma Vánocema, tak v pohodě během nějakého třeba jednoho dne, druhýho dne a podobně takhle dál, tak objedete svoje známí, dáte jim ty dárky a takhle, aby to měli prostě už jako hezky připravený potom pod tím stromečkem, jo, že jo, klasika. No a potom 24. prostě jste doma a trávíte ty Vánoce spolu, tak jak by to mělo být, nebo já nevím, jak to máte vy lidi. Napište když tak do komentářů, protože mě by to fakt zajímalo, jak to máte vy. Bude video, kde budete zdobit vánoční strom? Ale na to jsem se chtěl zeptat, lidi, chtěli byste
abych udělal videjko o tom, jak zdobíme s holkama, jako s Mijou a se Zoe a zároveň i s Maki, jak stavíme vánoční stromek a právě ho i zdobíme? Jo, napište když tak do komentářů, jestli byste o tom měli zájem a když tak natočíme videjko ze stavení. Nakonec tady budeme mít jednu takovou krásnou otázku, kolik máš adventních kalendářů? Na to jednoduše odpovím, a to konkrétně 4. Jo, já vím, je jich dost, ale jeden jsme si koupili s Makinou. Jo, já vím, je jich hodně, ale jeden jsme si koupili s Maky. Druhý jsme dostali od babičky od Maky. Třetí jsme dostali od mamky Maky. A čtvrtý jsme dostali od mojí mamky. Takže jo, 4 adventní kalendáře. Každý máme takhle jakoby jeden, takže máme jich ve finále dohromady 8, když to budu takhle počítat. No, je jich docela dost, ale tak hele, když už je to prostě jako před těma Vánocema, tak proč ne? Tak či tak lidi, tady bychom to asi dneska ukončili. Já doufám, že jste si ten ask, předvánoční ask užili. A my se uvidíme, když tak někdy příště u dalšího pokračování nebo nějakého jiného videjka. Zase příště. Zatím čus.